Tak Lutíšku, poněvadž budeš mít brzo narozeniny, tak jeden dárek dostaneš v předstihu o 3 týdny dříve. A to jsem teda na tebe zvědavej, jestli budeš takovej hodnej kluk, jak vždycky slibuješ. Co? Tak se připravíme? Tak jdeme na to. Vidíš to? Máme všechno máme. Chrániče je všechno. Já se chci pojet. Tak se na to sedni. Je hodně ostrá, jede 50 km v hodině, máš tam tady trošku omezovač. A já ti pak ukážu, jak se to řídí všechno a jak se to všechno dělá, jo? Tady je benzín, a co tady to? Nejprve se taky na to musíš oblít. Jo. A kde? Ještě ti tady soukneme číslo vepředu. A co tomu říkáš? Děkuji. Děkuji. Děkuji, dejte tvoje kusu. Pěkná otočka, moc pěkná.